Čus, právě jsem dočetl tady tu úžasnou knihu Black Science, respektive komiks. Je to fakt skvělý a prostě vám o to musím říct. Samozřejmě tohle to u nás nevychází a nejspíš nikdy ani nebude, protože to není žádná pláštěnka a navíc, bohužel, asi by to u nás neletělo. Ale je to skvělý, je to úžasný. Tak, je to Image Comics, Black Science, napsal to Rick Remender, který je v poslední době takovej hodně chválený, co napíše, to je prostě pecka, ať je to Tokyo Ghost, žádný goal, ať je to prostě Black Science, ať je to třeba Low, nebo Seven to Eternity, nebo Deadly Class, podle kterého teď bude někdy seriál točený. Tak, kreslil to Matteo Scalera a Dean White. Místy to opravdu není jako kresba, ale spíš malba. Myslím, že to opravdu vypadá, jak by to bylo malovaný než kreslený, je to fakt skvělý. Je to originální, příjemný. Ta angličtina je docela těžká, musím říct. Já měl jsem trošku problém, neříkám, že jsem zase dobrý angličtinář. Každopádně, tohle je první kniha, těch knih vyšlo 7, ještě letos vyjde 8. knížka, vyšly 2 deluxky, vždycky po 3 knihách, takový obrovský kravský knížky. Tak, co na to říct, o čem to je? Tak, je to čistokrevný sci-fi, trošku mixlý fantasy, ten Image prostě... Je to pecka, jo. Každá knížka od Image mě utvrzuje, že prostě Marvel a DC se můžou víc zahrabat, protože Image prostě má tam samý dobrý věci. Tak, o čem to je? Pojednává to o skupince vědců, který vlastně prorazili takovou bariéru a můžou cestovat mezi světama, dimenzema, dostali se do takzvaného Eververse, a cestují mezi různými světy a tak dál. Samozřejmě uvíznou v tom světě a musí se dostat na zem. A pak zjišťují, že mezi nima je nějaký sabotér, který jim to celý sabotuje trošku, jo, zničil jim počítač a oni se musí dostat nějakým způsobem domů. Tak a teď vlastně cestují těmi světy a hledají tu cestu. Tak, o čem to je, to jsem řekl. Teď je tam vlastně ten hlavní hrdina, což je tady ten týpek na obálce, ten se jmenuje Grant. Má tam svoje děti, dceru a syna, pak je tam v těch skupince cestovatů ještě asi 6 dalších lidí a do toho takový šéf nějaký té společnosti, který se tam mezi ně taky dostal náhodou. To mi tam potom zjišťuje, mi tam docela hodně flashbacků, kde my vlastně vidíme, co k tomu ty postavy vedlo, jak se tam k tomu dostali, nějakou chemii mezi nimi, nějaký vztahy a tak dále. Ta hlavní postava, není to žádný svatoušek, jo, rozhodně ne. Vlastně všeho lituje, jak nechal manželku doma, jak ty děti do toho nějakým způsobem dostal, že ty samozřejmě nebyly součástí toho týmu původně. To tam všechno zjistíme, já vám to nechci moc spoilerovat. Tak, jo, třeba když vezmu tohle, to je prostě... Nádhera. Tak počkej, co je tady? Tady třeba tohle. Na konci je takový ten klasický, jak to nejvíc dělá asi Robert Kirkman, takový to klasický upoutání na další knihu. Jo, podívejte se tady to, to je prostě nádhera. Ta kresba je hodně taková ostrá. Jo, všechny ty ksichty jsou hrozně hranatý, ale je to moc pěkný. Je taková hodně, ty barvy jsou pestrý, moc pěkně barevný. Jo, neviděl jsem to zatím asi v žádném komiksu. On to má trošku i v tom Seven to Eternity, mi přijde. Celkově ten Remender je opravdu hodně dobrý autor. Tak, další knížky by mi měly přijít někdy, možná už tenhle týden, možná příští týden, takže kdyby náhodou, určitě o tom udělám video, nebudu to dělat knížku zvlášť, žádný maraton jako živý mrtvý dělat nebudu, až to všecko přečtu, tak nějak řeknu co a jak, jak to postoupilo, jak je to dobrý. První knížka určitě navnadila, je opravdu skvělá, já bych tomu dal nějakých 10, klidně i 10 z 10, opravdu je to skvělý originální fantasy, můžu to doporučit, teda sci-fi, ono to je i hlavně sci-fi, můžu to jenom doporučit, určitě do toho běžte, ta knížka není drahá, ta jednička stojí
$10. Takže to je zapakatel. Pokud umíte anglicky trošku líp, tak určitě do toho běžte. Tak, ještě jedna věc, to není jako spoiler. Někde v průběhu té knížky se tam objeví jedna taková postava, která unese tomu Grantovi jeho děti. No a my zjišťujeme, že ta postava je vlastně Grant, ale mnohem starší, prostě z jiného času. No a Grant se dozvídá od toho staršího, že on je příčina vlastně veškerý té smrti, která má nastat, zničení Eververza. Oni jsou tam původně vlastně kvůli tomu, to chtějí probádat, aby našli nové technologie, nějaký moderní, aby našli různé léky na nějaký nevylečitelné nemoci, aby prostě zjistili a našli nové věci. Jak to prostě vědci dělají, že jo? No ale tomu řekne ten starší Grant, že odcestoval tisíce různých realit a v každý té realitě ten Grant vlastně zapříčinil zničení celého toho multiverza. Potom zmizí, no a uvidíme, jestli se vrátí. To není ani tak jako spoiler, protože říkám, zmizí a asi se ještě někdy vrátí a my potom zjišťujeme, co se s tím bude dít dál. No a to je asi všechno. Tady jsou nějaké ještě doporučení od různých těch autorů a tak dál. Já teda moc z nich neznám, to je jedno. No, určitě to doporučuji, běžte do toho, u nás to asi jen tak nevyjde. Takže jestli máte dost různých těch pláštěnek, Batmanů a Spidermanů a já nevím čeho všeho, tak vám tohle můžu jenom doporučit, jo, je to opravdu výborný. U toho Ricka Remendera opravdu nesáhnete vedle. Tak, mějte se pěkně a když tak nějaký dotazy dejte vědět. Mějte se, čau.